Akkor egy kis panodorokóga gyújták ne. Egy jednou sem lhála rómsky. Politišerovi. Mému manželovi. Když jsem ho viděla poprvé, to mi bylo 5. Pamatuju si to, protože jsem právě začala kouřit fajfku. Vy jste tenkrát vypadal vážně. Jeli jsme na půdu San Marinella Marvolice ke svatý Sáře, patronce Romu. Byla tam spousta lidí, tisíce poutníků a tam jsme potkali Zuzovi. Povolání se u nich dědělo z otce na syna. Byli to samí krotitelé medvědů. Moje matka měla moc ráda Tišerova otce a chtěla, aby jsem si vzala jeho syna. Šilinou, kterému vždycky mám předtím. Koukejte, co jsem si vyžebrala posledně. No. Já, protože já musím vědět, co kde mám, když s těma krámama hraju. Tak. Cezare, dokážeš si to představit? Vždyť mi bylo 16 měsíců. Je to takový prcek s plínkama. A navíc. Koukal na druhý. A z nosu mucek tekl hotovej potok. Prosila jsem maminku, maminku, maminečko, zlata, prosím tě. Toho ne, maminečko, toho ne. Taky moje bratry jsem prosila. Řekla jsem jim, aby vylezli nahoru na vůz a vyčůrali se Tišerovi na hlavu. Tišer utíkal jako gazela, když vidím hlava. Běžel přece a romsky nám nadával. Chytl jsem ho za ruku. Z jeho čáry života se mu může ta strašný věc, jakože jestli se rozhodne pro tuhle svatbu, tak jeho žena mu uvaří marmáta v košli. Je tak hloupý, že mi to věřil. Volala se na něj a řekni tomu svýmu medvědovi, že jestli se chce stát slavným, tak můj kůň po ně bude chtít 100% z toho, co vydělá. Jinak veme toho tvýho medvěda za prděl, jde se ho do vzduchu a pustí do Dunaje. Sama nemůžu si dělat ani čtvrtinu toho, co vydělával on. Měla jsem s ním 32
a další dvě potom, co ty šel umřel. Už ze zvyku. A to nepočítám malýho papu, co se mohl vydávala. Jeho matka mě prosila, abych se o něj postarala, když ona musela na nucený práce. Hnedka jsem souhlasila, protože to byl nejhezčí chlapeček. Celý kumpání pil pánku, ale porád byl hodně. Jenomže jeho matku pak za 3 léta pustil. Řekla jsem jí, babo, jedna proradná, na všechny necháš, abych si ho zamilovala a pak přijdeš a ukradneš mi ho jako zlodejka. Je to můj syn, ona na to, musíš mi ho vrátit a já zase nikdy, teďka patří mě. Nechala papu, aby se rozhodl sám. A prohrála, chtěl zůstat se mnou. No jak by taky ne. Vždycky jsem mu nechávala nejlepší hrnek kafe a ty šelomy jsem pro něj kradla tabák. Bylo mu 9,5, když odešel. Měl se ženit. Don't know why.